Ale vidím Buciho. Co? Vidím Hanyho. Já jsem takovej ten. Hany, jsem nad tebou. Čus. Skyfall. Moonwalk bych dělal. Hany, jsem vedle tebe, ale neřeš. Ještě by to chtělo nějakou tu hudbu. Takže takovou tu agentovskou, víte co? A potom, když to ještě k tomu, počkej, kamalejte. A ještě by to chtělo takový ty zbrojky. Ale nejlepší bylo, že jsem se jednou prostě letěl s padákem. A Já mě trošku zastav, vole. co? Ať Hany trošku zbrzdí. Krása. Nade mnou líte. Hej jo, teď jo, první je Hany, já jsem za ním a za nade mnou je ještě někde Buci, jo, takže nevidím. No jo, vy jste úplně ode mě někde daleko. Tyhle to bylo, to se byl úplně vedle nás. Kupěno se torpédo. Nezatáčej, prostě jenom v létě roku. Jo, tady jste. Kdyby tím směrem, no ať tak, ale Buci už je tady. Tam. Tak se udělat patečku. Kuci? No, Pojďme do vody. Já se otáčím. a kde je voda? Já ji nevidím. Na No, tebe. ty svatil koní. Jo, dobrý, už tam nejsem, dobrý. Hany, trošku se zbrzdí, vole. Tady jste furt nade mnou. Kdo patří? Vidíte, jak se můj paňáček hejbe? Já vidím jenom Buci, tak dál. Já myslím jako to na mapě. Škoda, že teďka nemám ten super mod. Už budeme učit země, nebo ne? Je, mně se Já už- zdá, že jo. Já jako, aby jsem pak... Ježiš, pojď. Ještě pouška nás chytila. Ty kráso. A co já nevím, mě to chytilo a najednou poškoda. I believe I can fly. Jde Ty se, jsi pode mnou, vole. tě vidím, ale... Ne, to je Hany. Tamhle, spasiba. Já tě nevidím, vole. Jsem kousek před tebou prostě. Jsem buď se přede. Ale tady nějaký hráč. Ne, to je zase nějaký to. To je vlak. Hej, teď jsem nad Hany, neproběh. Se podíváš na mapě. No, já jsem... Jo, já tě vidím. Takovou tačku vidím. Ty vole, Mám na sobě červený věci a buď si ho tamhle v dávce, vole. Já jsem já rozhodl. to zapnul, vole, ten padák, Hany. No, tak to si ještě počkáš. Tak, ty si ještě teda Já letím bez počkáš. padáku. Ej, dej Carmenu a vyber si tam nějaké letadlo. Hej, nebo moci, auto. moci. Čau. Kam, kde jsi, vole? Teď jsem byl úplně u tebe, kámo. To nevidím. Teď jsem byl zrovna u tebe, teď jsem u tebe. Ty, že jo. No, tady seš. Ty král, to jsem úplně pojď. Já teďka jsme ve stejné úrovni zhruba. Jo. Ej, ty vole, kde ta jsem? No, to by nějaký zajímavé. Mě to nebaví, já chci umřít. Je to... Hej, já mám zase padák. Já se točím. Počkejte na mě, zbrzdíte trochu. Tak jo. Taký vrtule, vole. Už jsem dostal Zbrzdí se padák. trošku, ne? Cože? Zbrzdí se trošku. A jak, no, jo. Dělejte. Hej, jakože mi to nevystrhátilo. Já to tebe úplně roztrhalo uvnitř sůzku. Dělej vysvětí na mě. Já ti nevím jak, já už jsem vyskočila, mám zase Hej, jo, padák. teď jsme úplně krásný. Ne, já prostě. Ne, neumím. Možná bych první to cípka. Postav.
Na letící čas. Tyhle, co to bylo? Hej, a jde úplně okolo mě jaká stíhačka, ve. Je tady. Hej, mě by zajímalo, co jste, vole. Na letišti. No ale jo, ale... Ježíš, jsem dál zase padák, vole. Tak počkej, zdržíme. Tak počkej, necháme taky padák. Ok, tak já taky. A jakže se ho zbavím? Afka. Ne, to jsem nechtěl. Já jsem to chtěl jenom vyzkoušet, ale aby se dělím, že jsem to... Tak nic, tak padám. Hej, já tancuju ve vzduchu. Já vlastně, já dělám moonwalk. Já dělám moonwalk. Ne, ještě ke všemu prostě. Hej, já nevím, že jsem chtěl padat. Ne, já už vidím sem. Ne. Tak Tady to bojí, dělku. Jsem- To taky vozidlo. zakopl si. Jo, vždycky ti píči, že jsi zakopl. Na helikoptéru.